Dobrý den, milí diváci, vítám vás na rozhovoru na A11. A dnes je naším velice vzácným hostem legenda českého roku Petr Janda. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si vás dneska pozvala hlavně kvůli vašemu nebo kvůli novému dokumentu o vás, který bude mít premiéru 2. května. Tak než úplně začneme s rozhovorem, tak požádám režii, aby nám pustili ten trailer, aby jsme se mohli podívat, o čem ten film je. Mě je vlastně 80 let, tak na co tak můžu myslet, no? My jsme měli pocit, že nás určitě zakážou, jo? Že prostě je konec s tím zpíváním a že prostě přestaneme hrát, to se nám moc nechtělo. My jsme hráli snad 200krát za rok, jo? Možná i víc. Jo? Legrácky, pak ten život člověka trošku semele. Když se mi někdo ptal, jak je mi bez hraní, tak jsem lhal a říkal jsem, že senzačně. Já jsem se s tím rozhodně nevyrovnal, jo. Není den, abych si na ně nevzpomněl. To bylo prostě krutý moc. Pyšnej táta, no, co ti budu povídat? Frňák až nahoru. Já jsem mám. Ten život jsme si asi prožili tak, jak by se mnohým o tom snělo. Když jsme zpívali s Litvý mámy, tak na ní rozsvítili takovej kůžel. A tenkrát mě to dojalo. Dvořák, náš nejslavnější skladatel. Kolik mu bylo? 73, když umřel. To by už je víc. To je mě. Bylo tam spousta holek, který pištěli, nežeň se, neber si. Petr mi dává lásku najevo strašně moc. Já mu volám třeba 100krát denně a on mi to 100krát denně zvedne s úsměvem, s milým uvítáním a poslechne si, co mám na srdci. No, to snad stačí. Takže tady máme takovýhle krásný dokument o vás. Co tomu říkáte, jak se cítíte? Já mám vždycky takový rozporný pocit, je rozporuplný, protože já se na sebe nerad dívám. Já se přiznám, že když je nějaký pořad o mně nebo o olympiku v televizi, tak na to koukám jak na nahatej film, jo. Já nějak nevím, já se stydím prostě. Po těch všech letech takže se bojím tý premiéry jak čert kříže, protože se budu zaprvé bát toho, že se to lidem třeba nebude líbit, nebo že se jim tam něco nebude líbit, že mi pak budou něco vyčítat, někteří budou říkat, že tam měli taky být u toho a že jsem je tam nevzal. Mám z toho prostě takový obavy, jo. Ale zatím všichni, co to viděli, tak to ohromně chválili. Já jsem to viděl 3krát, ale nejsem schopný o tom říct vůbec nic v podstatě. Tak třeba můžete říct něco o tom natáčení, jaký to bylo? Vy jste vlastně prožil 2 roky s těma autorama filmu. Ano, natáčení bylo náročný. Já jsem Olze, s kterou jsme se už vlastně zkamarádili, včetně jejího manžela Honzu Malíře, který ho znám léta, že jo. Tak jsme si řekli, že opravdu se do toho pustíme, že jí výjdu ve všem vstříc, taky jsem to dělal, i když musím říct, že za ty 2 roky už jsem toho měl trošku plný zuby, jo. Ale ne, že by se ona nějak chovala, už to trvalo strašně dlouho a vždycky zavolal, já už jsem zase byl zděšený, kde zase chtějí mě přijít nafilmovat, taky byl u nás na Vánoce, na Velikonoce. Říkám, málem nám lezli s kamerou i do postele, jo. No. Ale doufám, že ten výsledek bude prostě stát za to. Když jste ten film už teda viděl 3krát, mě by zajímalo, je vám 80, už jste to hodně viděl, zažil, že vlastně ten film trošku bilancuje jak vaši kariéru úspěšnou, tak i váš život. Co vlastně jste si z toho filmu odnesli? Jako, nebo co to na vás dejchlo jako na první, po tom prvním sklídnutí, když jste ten film dokoukal, co jste si řekl o sám o sobě, nebo co to o vás vypovídá, ten film? Já nevím úplně přesně, jestli to je takhle ten film natočený. Mám pocit, že to až tak není bilancování. Je to samozřejmě jak jinak, ale já bych spíš, že ten dokument je o těch posledních 2 letech, který jsem prožil s kapelou a s rodinou a v tom je nějakým způsobem, řekněme, částečně zařazený i můj historický vývoj třeba. Jo.
ale že by to byl nějaký film od malička, to tak není. A když třeba teda vy, když byste jako zabilancoval svůj život, jako jak byste to shrnul, že když se jako ohlídnete za tím 80 lety, jako jste docela úspěšný muzikant, jo, který vlastně se dokázal proplout těma různýma věcma docela bez ztráty květinky, to jak to jistě, vidíte? Jistě, že ta kariéra byla dlouhá, doufám, že ještě chvilku bude trvat. Já jsem muzikant tělem i duší, já to prostě miluju. Já to bez muziky nejsem schopný vydržet a děsím se toho, až to prostě nepůjde. Úplně se toho děsím, jo. Já vůbec nevím, co bych dělal, jo. A nechci se rouhat teda, ale správný rocker má umřít na jevišti, no. Právě mně přijde až trochu paradoxní, že vlastně rockeři je takový divoký život, možná i nějaký pitky a třeba vy, Mick Jagger, podobný takový, řeknu až dinosauři, jestli takhle můžu říct, jo. A všichni už zestáli, už se sklidnili. Ale pořád hrajete a potom vedle vás nějaký 80-letý pán, nějaký úředníček, který se sotva klepe. Jak je to možný? Víte, já vám řeknu jednu věc, kterou nechápu. Uh-huh. Já mám vrstevníky, který před 20 lety jsme se potkávali třeba a říkali mi, já už se tak těším, až půjdu do toho důchodu. Já už nebudu muset ráno do práce. Já říkám, a co budeš dělat? No já mám práce, já vím. No. Vlastně v podstatě ten člověk odjede do důchodu a v podstatě to je takový přecálí toho pohřbu. Jo. Protože vlastně nedělá stejně nic. Jo. Protože lidi, já to poznám i na sobě do určitý míry, že člověk dokáže zlenivět raz, dva, jo, a pak se špatně nahazuje. Já teda to asi neumím zlenivět. Já jsem takový pořád jako nabundírovaný. A není třeba právě tím, že oni jako chodí až třeba některý lidi jako až odporem do práce, já musím do práce, když to byste si vlastně dělal život, co jste chtěl, co vás bavilo, není to tím, že proto jste taky pořád tak mladý, tak svěží? Já jsem chodil do práce, že ne, já jsem opravoval telefony a rok a půl, nebo skoro dva roky jsem opravoval telefonní ústředy, dneska samozřejmě to je úplně jinak, dneska bych to už neuměl. A pamatuju se, když jsem tenkrát odcházel z práce, tak to pro mě tak nebylo důležité, že nebudu muset vstávat, jo. Já jsem stejně nemusel vstávat. Takže já jsem měl takový rajon a hlásil jsem se do práce telefonem. Takže já jsem z postele vytočil číslo, řekl jsem Janda, oni čárku a už jsem byl v práci, jo. Takže tohle v tom to nebylo, ale ta svoboda, že budu moct brnkat i přes den a že si taky budu moct jet na zájezd na týden někam na tour, jo. To bylo úžasné. A třeba jak dneska vypadá váš jakoby den, nebo jak moc hrajete navzdory teda tomu věku vysokému, jak moc jste, říkal jste, že jste hráli třeba 200 koncertů denně, v tom filmu zaznělo, teda ročně samozřejmě, tak jak často hrajete vy pořád teďka? My hrajeme s Olympikem tak zhruba těch 80 koncertů za rok, pak máme nějaké zkoušky, nějaké televizní vystoupení, nějaké natáčení, takže řekněme takových 100, 120 dní z toho roku se věnujeme ty profesi. No a pak každý samozřejmě doma zkouší, doma pracuje a já jako kapelník mám ještě tisíce dalších povinností, co znamená styk s novinářema, tady s televizema a taky pak mám tu druhou stránku a to je tatínek, že jo. Já jsem tatínek, vychovám 5 dětí vlastně, teď mám 2 poslední holčiny, které strašně rychle stárnou. 11, 14, ta 14 letá už je velká slečna, že jo? A já je vozím pravidelně 3x týdně do školy ráno, vstávám 6:30 a pak zase jedu pro ně a pak ještě mám koníčky, teda ty, musím jezdit kroužky, na koně jezdíme a na tenis a na piano a na hudební nauku a na sbor a fakt toho mají hodně a já to s nima absolvuju a dělám to v podstatě rád. A už jsem si tak zajel ten režim, že ano, ještě k tomu chodím na můj oblíbený tenis. A, takže já ten den mám opravdu jako naplněný. Ještě občas na kulečník, do divadla, do kina a občas i na nějaký večírek. Mám toho hodně. Mě i zajímalo vlastně, že vám tolik let, jak si užíváte, řekněme, to pozdní otcovství. Je to trošku jiné, když třeba, když jste měl teďka vaši slavnou dceru zpěvačku, když byla malá, nebo když váš syn byl malej, v čem se to liší, to otcovství? Teď jsem nerozuměl. Že když teďka vlastně už vám 80 a máte holky 11-14 let a jste teďka tatínek na plný úvazek a když se třeba ty děti, které už jsou teďka dospělí, nebo ten syn, který už teda není, když jste byl předtím taťka, jako čím se to liší to otcovství? No víte, čím se to liší, no. Že jsem mnohem zodpovědnější s těma dětma. Já se o ně opravdu starám od malička. Kdybych uměl kojit, tak bych to dělal. Jo. Já jsem je převlíkal, koupal, prostě uspával.
Víte, já jsem měl trošku takový dluh. Marta a Péťa, to byly moje dvě první děti z prvního manželství. To jsem hrál těch koncertů tak 250 za rok, takže o ty jsem se jako moc nestaral, a ještě jsem byl navíc moc mladý. Mně bylo 25 let, já byl rozlítaný. Já, když jsem konečně měl volno, tak jsem přemýšlel, kam zase půjdu ještě, na který večírek. No, ale teď jsem zodpovědný, to je ten zásadní rozdíl. Je to věkem, myslíte? Když se třeba vrátím k vaší hudbě, máte za tu vaši bohatou hudební kariéru nějakou hodně oblíbenou písničku, co máte úplně nejradši? Co myslíte, že mám nejradši? Vaši písničku. Třeba já mám nejradši vaši Slzy mý mámy šedivý, kterou třeba máte vy nejradši. No, to, já mám nejradši těch písniček hodně. Já je mám jako svý děti a nechci žádnou z nich upozaděvat, ale když už přijde na tuhle otázku, tak nakonec se mi vždycky vypadne, že mám nejradši otázky. Že ta písnička tenkrát, když jsem ji začal zpívat, když mě přines rytíř text, kolik mám ještě dní, než přijde poslední, a mě bylo nějakých 27, tak mě to přišlo směšný. No a dneska už to zpívám opravdu jako zralý chlap. Procítěný. A už tomu rozumím. Ještě jsem se vlastně chtěla zeptat, když srovnáte třeba hraní teďka 2024, třeba před čtvrtstoletím a ještě před čtvrtstoletím, jak vlastně jako ten hudebník, jaký to měl s publikem, ale i taky třeba s tím systémem, jak vlastně, když to porovnáte, ten vývoj? Ta muzika se samozřejmě nějakým způsobem vyvíjí a Olympik se vyvíjel, vlastně i já jsem se vyvíjel v tom čase nějakým způsobem, ale přesto ta zátěž té minulosti, toho takového, řekněme, pravěkého big beatu, jak jsme říkali, ta ve člověku prostě je. Ale Olympik se hodně rozkročil, my jsme absolvovali některé styly docela vehementně, jako metal a punk, možná trošku i reggae jsme se dotkli těch stylů, ale z mýho pohledu člověka, který má prostě nějaký historický přehled o tom, musím bohužel konstatovat, že ten rock and roll to má za sebou, jo. Že už je prostě takzvaně na konci toho vývoje, už se několik let, možná 30 let nic vlastně zajímavého nestalo, buď se to reinkarnuje na nějaký takový revivaly, nebo se to znova zase vyndávají ty styly, ale žádný zásadní nový styl nevzniknul. Trošku funguje teda ta počítačová muzika, ale to se mě zase netýká. Já jsem bytostně živej hráč. Jo. No, takže v tohle to je trošku pro mě smutný. Takže vy ale se držíte toho rock'n'rollu pořád, asi už zůstanete. Jasně, ten základ je rock'n'roll, ale říkám, ten vývoj už byl ukončený nějak, tak nějak se vytratil někdy v těch 90. letech. Řekl bych, že poslední taková kapela, která ještě měla do toho co mluvit, byla Nirvana se svým grungem, ale od té doby se nic neděje. Jak se to třeba projevuje na skložení vašeho publika, jestli chodí mladí lidi nebo vaši fanoušci takový letíte? Publikum chodí opravdu široký. Moji vrstevníci už nechodí. Takže já se vždycky ptám, jestli tam je někomu 80 a to se nikdo nehlásí. Tak slevím na 70, to už taky tam vlastně. Takže řekněme, nejstarší chodí tak o 20 let mladší, než jsem já. Ale kupodivu chodí mladý, samozřejmě. A mám to zdokumentovaný na kameru, že jo. A dokonce si to užívají. Já si myslím, že Olympik udělal písničky, které jsou nadčasové. Já mám takový příklad. Moje, když bylo Rozárce, to bylo moje páté dítě, když jí bylo 9 let, před 2 lety, tak přišla a zpívala si, vymyslela jsem spoustu nápadů. A já jsem se jí ptal, jako, co to je za písničku, dělal jsem blbýho. A ona říkala, no to je taková písnička, já nevím. A já jsem, když jsem si ji naučil, říkala, holky si to zpívají ve škole. A já, no, a teď jsem si říkal, mami to říct, že jsem to složil takový blbý, aby neříkal, že se vytahuju, že jo. Ale tak jsem říkal, a víš, kdo to složil? Nevím, já říkám já, a ona úplně, jo, to je dobrý, a tím to odbyla. Jako vůbec to nedělala žádnou tragédii, ani žádnou nějakou frajeřinku, prostě to tak pro ní bylo. A vedete holky k hudbě taky? No, když jsem říkal, že s nima chodím na piano, nevím, ta starší, to je takový studijní typ, ta má našlápnuto hodně vysoko, a ta mladší, ta Rozárka, ta zase nerada cvičí na piano, ale hezky zpívá. Už jsem jí kytaru učil, ale zase jí odložila, nechci do toho nějak zásadně nutit, i když se to má, že jo, to si budeme vyprávět, no.
Ale myslím si, že jestli teda něco, tak ta Rozárka snad, to je takový typ, jako je Marta, jo. Hmm. Ale uvidíme. Jakože je hravá, nebo v čem se to pozná typ jako zpěvačky v tom dítěti? Baví muzika, furt má sluchátka na uších, to Aneška ne, ta starší, ta jako je taková, spíš se pořád něco učí, ale ta Rozárka, ta jo, ta má pořád ty sluchátka, pořád si něco zpívá, a když se jí tam co poslouchá, tak mě klidně řekne, teď jsem poslouchala Beatles a teď, jo, takový jako zajímavý, že mě to samotného překvapuje. A co posloucháte vy rád? Já? Já bych pravdu řekl, já nejsem velký posluchač, protože já převážnou část svého volného dne skládám, anebo brnkám na kytaru a u toho fakt si pustit jinou muziku nemůžu. Takže, ale znovu, jak už se zase vracím k tomu, že už není co poslouchat. Nic nového, co by mě zajímalo, není a ty starý už mám naposlouchaný, že už to poslouchat nemusím. Když jste ještě říkal, že skládáte, mě by zajímalo, jak to vlastně funguje ten proces, že si něco drnkáte a najednou víte, tohle je dobrý, to bude dobrá písnička, to bude hit, jak to písto poznáte, nebo? No, není to tak úplně, abych řekl, na převyprávění někomu, aby to taky uměl, to prostě tak to nefunguje. Já jsem složil asi 1000 písniček, sám jsem překvapený. Když jsem zjistil, že jsem jich udělal tolik a ty postupy jsou různý. Já mám takový zvláštní postup, že dneska jsou ty telefony, tak já třeba, když mi něco napadne na ulici, v autě, tak si ten telefon zmačnu nahrávání a něco si tam naspívám. V hotelu, kde vždycky mám kytaru, když jsem někde nadovolený, vždycky si beru kytaru. Tak si brnkám, když mi něco napadne, tak si to natočím, ale abych pravdu řekl, většinou to stejně nepoužiju. Většinou prostě, když skládám, tak skládám a skládám z čistý vody, co mě zrovna napadne. Pravdu je, že někdy si řeknu, teď se tam budu dělat pomalou písničku, teď budu dělat rychlou, teď nějakou zběsilou udělám, teď nějakou takovouhle do metalu a tak do hard rocku. Prostě si to trošku jako předurčím takhle, ale že se to povede, to nikdy nevím. To je dlouhá práce. Máte třeba jako spíš v hlavě melodii nebo spíš text? Někdy to jde spolu, no. Někdy to jde takový, někdy to tak vyhřezne najednou i s tou melodií kousek textu. Je to různý. Je to různorodý a nedá se na to úplně nějak spolehnout, že to bude tak či onak. Že třeba v počátkách té vaší tvorby nebo v tvorbě Olympiku, tak tam bylo často, že jste měli vyložený jako takový alba, kde jste jako vyprávěli nějaký příběhy, že jo, že ta hudba víceméně podkreslovala nějakou tu story, která šla dopředu nějakým způsobem. A teď bych řekla, že už to tolik neděláte. Jak vlastně tohle vás napadlo? Jako, mě přišlo, to byl jako teda trend, jako, že to dělali i jiný kapely, ale jo. Já teďko nevím, o co jde vlastně. Že když jste třeba měli nějaký album, tak mi přišlo, že ty písničky byly spolu pospojované jakoby jo, nějakou myšlenkou. Jo, takhle to bylo jako spojený. No to se právě teďko máme premiéru ve čtvrtek. Mm-hmm. Jsme to znovu oprášili, to byla ta trilogie Prázdy na zemi, ulice, laboratoř. Ano, ano. To si fanoušci pořád prostě přejou, aby jsme to znova zopakovali a teď je na to obrovský ohlas, strašně se na to všichni třesou. My budeme mít těch koncertů asi tak 30, možná 40, nevím ještě přesně kolik. Zatím jsme jich teda dali 30 limitovaně. No a už jsou vlastně všechny vyprodaný, jo. Tak, ale já si myslím, že to bude krásný. Ale to teďko není na to takzvaně doba, jo. To už je vyčerpaný taky podobně jako všechno. Ale jako, tak děláme ten revival, o který jsem taky mluvil, že vlastně se vracíme k tomu, co už jsme udělali. Dokonce, aby to bylo autentický, tak náš klávesák si koupil ty autentický, někde po bazarech sehnal autentický analogový synthesizer. Je to docela legrace, jo. A ty zvuky najednou jsou takový, no jsou starý, no, to si nebudem povídat. Ale do tohle se to hodí. Když ještě mluvíte, že jako ty starý klávesy, tak vlastně jsem si uvědomila, že Olympikem prošlo spoustu zajímavých osobností. Kdo vám třeba hodně utkvěl v srdci a už třeba s váma, že ho dávno nehraje, ale kdo byl takový pro vás klíčový spoluhráč? Tak rozhodně Béra Berka, jak jsem mu říkali, Mirek Berka, to byl rozhodně výborný rock'n'rollový klavírista. Jo. Těch tady bylo málo. Já bych tak řekl, 2-3 se tady narodili, kteří uměli hrát. Prostě ten rock and roll, jak se hrál, to boogie takový. Dneska nevím, jestli to ještě někdo vůbec umí. Tak samozřejmě taky to má už dávno všechno za sebou. Tak to byl rozhodně člověk, který tenkrát v těch 60. letech byl takovou významnou figurkou. A pak bych ještě jmenoval Jeníka Pacáka, což byl bubeník. To byl takový boží člověk, který
vlastně nikdy v životě na nic se neučil a ty lidový nástroje mu vždycky šly, takže hrál flétnu, foukací harmoniku, bicí, takový jako kytaru, ne, to už bylo pro něj moc komplikovaný. Tak to byla taková druhá, no, ale všichni z té staré party, vlastně Chrastina, Klein, všichni byli nějakým způsobem výjimeční, všichni byli zajímaví. Já celému tomu prvnímu složení od roku 65 do roku 69, což nebylo tak dlouhý období teda, jo, tak říkám autentický Olympik. A pak jmenuji jako pochrastinovské a takový jsou už různý na to, protože jsme se samozřejmě vyvíjeli, někteří lidi odešli, někteří se kterými zase rozloučili. Poslední loučení vlastně bylo před 3 lety s naším klávesákem, tak teď je ta parta taková, řekněme, jeden s náma hraje Milan Brouš 36 let se mnou teda. Ani já jsem Olympik nezakládal, takže už tam není žádný zakládající člen. No a bubeník je u nás 11 let Martin Weigl a klávesák 3 roky Pavel Březina, že jo. Tak teď jsme v takové partě, ale za ty 3 roky jsme se úžasně sehráli, výborně si rozumíme a já mám z toho strašnou radost, že to, měl jsem z toho obavy, musím říct, jo. Vždycky každý nový člen je taková sázka do loterie, nejenom, že jestli umí hrát, to poznáme, ale jak je to člověk, to on se každý dokáže docela dobře přetvařovat a pak je z něj pěkný hajzl třeba. Ale v tomhle případě se to teda zaplať pánbu povedlo. Slyšel jsem tam na Milana Brouma, protože vlastně vy jste spolu 46 let, no. Manželství skoro, jak si spolu rozumíte, jaké je, jsme spolu, jaký to je člověk podle vás? Já jsem s ním dlouho, než on se svojí díl než on se svojí manželkou. A co byste o něm řekl jako bližšího? Jako má povahu, nebo byste ho popsal? Milan Broum je hodně rodinej typ. Je rád doma, taky pořád domů pospíchá, jak já říkám. No a po 46 letech si myslím, že se známe dobře. Máme takový citlivý místa. On ví, co nemá rád, když říkám, a já vím taky, co nemá rád, když říkám, takže to prostě jsme vypustili. To je ta tolerance, nebo taková ten typ chování, kdy prostě se to hodí, no, trošku jako ubrat. Když jsme byli mladí, tak jsme si měli jsme pocit, že musíme všecko každému říct. Jo, každou kravinu, která se nám líbila nebo nelíbila, dneska jsme zdrženlivější, vycházíme spolu výborně, máme společný zájem, to je ta muzika a Milan je opravdu světový baskytarista, úžasný. Prozradil byste, co si nemůžete říkat, abyste se nezlobili navzájem, nebo to je tajný? To jsou takové drobnosti, které by ani lidem nepřišly třeba důležitý. A ani se mi to nechce říkat. Pořádku. Já jenom ještě vlastně, když jsem si vzpomněla, když zemřel Michal Ambrož z Jasný páky, tak vy jste na tom pohřbu prohlásil, že vzhledem k těm různým alkoholům, který prostě ten život rockera provází, že vlastně zázrak, že ještě žijete. Tak jsem se vlastně chtěla zeptat, jak vy to máte se zdravým životním stylem, že právě opravdu jste jako pořád frajer ve vašem věku. A když je člověk malý, tak na to moc nehledí samozřejmě, takže já jsem hned záhy, co to šlo, tak jsem se naučil kouřit. Pamatuju si, že poprvé opil, to mě bylo 16 let. Přišel jsem domů, tatínek na mě křičel, že má synu vožralu. Jak byl rozrušený. Maminku přitáhl do pokoje, aby viděl, jaký ho má synu vožralu. Tak to bylo poprvé, ale já jsem se nikdy nějak neopil. Já mám alkohol rád, já si s tím dobře rozumím. Dám si, nemám s tím problém, nemám to zakázaný, ale kouřením jsem přestal už před 19 lety a to byla nejlepší, co jsem mohl udělat, protože já už jsem nemohl ani zpívat, ani pořádně mluvit, ty hlasivky vždycky, když byly celý po těch 2 hodinách, prostě, jak bych řekl, rudý od toho, jak jsem na ně tlačil ty 2 hodiny na koncertě a hned tam přišel ten kouř, tak si moc nelibovali, no. Tak to bylo, co jsem udělal, moc dobrý a navíc, že sportuju, že hraju ten tenis, tak se docela udržuju v kondici, nejenom jako fyzický, ale i psychický. Zase mi ty děti dávají hodně a mladá manželka. Celý ten můj život je takovej, jako kdybych vplul do prostředí, kde už jsem neměl co dělat vlastně, jo. Něco navíc trošku. A to, že prostředí je mladý, tak já musím být taky mladý, no.
Pane Jendo, my už budeme pomalu končit. Ten čas nám hrozně rychle uplynul. Já jsem vás chtěla poprosit, jestli byste třeba našim divákům dal nějaký moudro životní, na který jste přišel, jestli byste se podělil. Netroufnu. No rozhodně bych řekl, že člověk by se měl vyblbnout v mládí a ve stáří by toho měl nechat. Že rozhodně by neměl kouřit, rozhodně by neměl nějak nezřízeně popíjet a rozhodně by si měl najít nějakého životního koníčka a rozhodně by měl taky dělat něco pro své tělo. Jo. Víte, ono jako umírat dlouho v takovém tom stavu, kdy pořádně nemůžete chodit, půl kouřit a popíjet nějaký víno nebo co, to není dobrý stáří, to je prostě mizérie. Ale hrát tenis, grilovat někde, jít s dětma nebo s vnukama na procházku, tak to je prostě ono, no. Tak bych to každému přál. Mně se narodil teďko navíc další vnouče. Já už mám teda pravnuka, už mu bude 5 let, Pepíka. No, tak já mám takovou velkou rodinu. Prostě bych každému řekl, aby se samozřejmě dělal, co chtěl, to je každýho věc, ale pokud nechce strávit na vozejčku nebo nějakým, no to jsem řekl asi blbě, pokud nechce strávit to stárnutí v takovém nějakém stavu, kdy vlastně není schopný dohromady nic dělat, tak to nikomu nepřeju a dá se tomu určitě nějakým způsobem trošku předejít. Tak to myslím, že je úplně krásný závěr. Moc vám děkuju. Vám děkuju, že jste nás dívali a mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou.